Dáme si věc, která se jmenuje Tři kusy. A je to o hrátkách se slovama. A je to pro Pegára z Betrayeru, ať se mu odpočívá. V klidu. Ale pojďte! Rádi dají svými slovy, to opravdu, ale chtějí to nikdy nepoví. Dárkové balení, ty slova vždycky balí. No a takhle zabalený, nám je rádi posouvají. Rádi posouvají. Ti blesku rychle tvojí pusy rozsekají na si stejně velikářský kusy. Dlouhou, těžkou, namocenou sekirou. No a pak ty slova bez problému sekirou. Bez problému. Děkujeme!